si ukážeme, jak budeme mít výfuky tady na tom krásném hřeji, jaký to byl krvál doteď a jaký to bude krvál po výměně. Tohle je zvuk starých výfuků. Přišli krásně přímo z Číny. Ahoj, tak dneska si ukážeme, jak budeme měnit výfuky tady na tom krásném Harley, jaký to byl krvál doteď a jaký to bude krvál po výměně. Tohle je zvuk starých výfuků. Tohle jsou ty nový výfuky, takhle přišly krásně přímo z Číny.
Ahoj, tak dneska si ukážeme, jak budeme měnit výfuky tady na tom krásném Harley, jaký to byl kravál doteď a jaký to bude kravál po výměně. Tohle je zvuk starých výfuků. Tak tohle jsou ty nový výfuky, takhle přišly krásně přímo z Číry. Ahoj, tak dneska si ukážeme, jak budeme měnit výfuky tady na tom krásném Harley, jaký to byl kravál doteď a jaký to bude kravál po výměně. Tohle je zvuk starých výfuků. Tohle jsou ty nový výfuky, takhle přišly krásně přímo z Číry.